moc nevím, kde se zeptat. Čet, nechtěl byste někdo vyměnit 2 lístky na stání na Viktora za sezení? Přítel jde nečekaně na operaci kolene a máme bohužel stání. Děkuji moc a přeji hezký večer. Uzavírací závorka. Já se hrozně omlouvám. Já jsem fakt moc... Promiň, já se moc omlouvám. Příteli i to.